Donutili jste mě vy, ale. Ty vole, teď musí být Warhammer zklamanej, kurva. Mohl mít video, ty vole, Vojtěch reaguje na PlayStation 5, na tom by bylo tak 100k views, easy, ty vole, stejně jako s Xboxem. A já se na to podívám na mobilu, to je na hovno. Tohle z toho se mi vůbec nelíbí, jak ten Rakan je svlečený. Já si stejně myslím, že tady clickbait, vole, že prostě bejtí na to, že je konec. Et Agrelus, proč dáváš schválně hudbu na hlas, abych to nemohl dávat na YouTube? Claire. Už 3 dny čekám na odpověď na Facebooku i na Twitter. Kámo! A jsme doma, Vojta na Facebooku, prosím tě, to už radši, to už spíš navážeš kontakt s mimozemšťanama, než tady s tímhle Marťanem, vole, na Facebooku. Jsem ti psal. Schválně to ignoruješ a pouštíš to na hlas, tak se k tomu prosím nějak vyjádři. Tady je ten konečník. Hej, já fakt do prdele nevím. Cíkdo pro content. Dvojku za 4. I'm not ready. Not ready. Co? Já vím, ale já asi jak mám ty nervíky z těch her, víš, tak to prostě do mě neleze. Počkat. Je to píša? Že to je na schodech? Já se kouknu, moment. Děkuji ti za tvé peníze. Jde sniper, děkuji ti za suba. Hele, musíš se Vojtěcha zastat. Jako... Mě taky na Facebooku neodepisuje, jo? Vždycky si to zobrazí, vole. A pak se na mě vysere, jo? Já už jsem ho taky několikrát huboval na tom Facebooku. Prostě si to já to mám taky, já prostě si něco zobrazím a řeknu si, pěkná zpráva, odpovím na to, až budu mít čas. A pak na to zapomenu, takže to vypadá, kdybych to odignoroval. Jo, takže dost možná to udělal na Facebooku, když podle mě jako buď to dělají pro content, jak ho odignoroval na tom Twitchi, anebo prostě Vojta se soustředil na tu hru, podobně jak já se soustředím na lolko, anebo prostě v ten moment už byl nasranej, tak se rozhodl ignorovat jako na schvál. Když se Vojta nechal ujít další peníze z procent od Warhammera, protože má takových peněz, že mu nějakých vole pár kaček z YouTube je u prdele. Tam nemůže mít takovou motivaci prostě na to soustředit. Objednávka je připravována. Předpokladný čas doručení je 8. OK, takže ještě... Ale... To nic neudělá, ty kokot. Ty, já už nevím, kámo. Já už nevím. Vojta soustředí se mozkově závitý na tu hádanku Resident Evilu zcela jistě. Tak jako ty na mě sedeš na Facebooku, jo, Samouk vám může vykládat, no. Nemáš to seřadit tak, aby, o kurva. Ha! Dobrý den, pan Mikeš. Jo, no, čau, hele, půjdeš k nám teda, nebo? Jo, tak zazvoň, ti otevřou. Co? Jo, zazvoň, ona, mamka ti otevře. Jo, super. Čau. On u Amíči maká můj synovec, takže tentokrát přijel on s tou pizzou, lol. Security system. Action is coming. Jo, to je ten emodis. Vojto Warhammer posílá samé smutné žabičky a emoty, mohl by si mu odpovědět, prosím. Felsbadman.
No, ignoruje stejně jako ty chat. To bych mohl, ale nebudu to řešit na... Počkej, on to nebude řešit na streamu, takhle. Na streamu ani hovno. Musím vzít ty zasraný disky ještě z té bedny nahoře. Jo, takhle. Aha. Modi automaticky nic nedostávaj. Zvedu si, uvědomuji si, že to říkáš jako doslova jedinej moderátor, na kterýho kdy byl dělaný donate goal na tomhle tom streamu. Bejt, říkáš jako doslova jedinej... Modi automaticky nic nedostávaj. ...donate goal na tomhle tom streamu. Bejt tebou, tak si dám bacha, vole, protože ostatní moc... ...by tě mohli pobodat ve sprše, ty malá sračko. Tyhle, ten močí já čau Vojto, zrovna jsem došel laboratoř. A mám blbou náladu, jsem furt happy. Mám šťastný život, ale cítím se bad. Jsem ten typ člověka, který ho mají všichni, co ho znají rádi, ale samotnýho mě to neba. Prostě chci bejt zrt, tohle píšu jen pod vlivem. What the fuck? Co si myslíš ty, ve skutečnosti nejsi oblíbený? Tyhle, Viktor tady normálně prostě přišel, aby zandal ty vole nějaký truth bomby. Díky za tu 50, pane Miguel Albeniz. A kde už je to, že to mají vyřešený už mezi sebou. Aha, no, tak to už není aktuální, tak já jdu. A chceš vidět, myslím, jedný a srátel a kde máš šanci. To bude samý drama tady s tobou. Out. To bude botáčí. Get out of here. To ten rok pěkně začíná, Vartamer končí s Agraelem, Opat končí se Streamováním. Co bude příště? Poznámíš, že nejsi senior. Fel Svajle, man jinak koukám, že Vojta těžko rozdejchává videolů. Prostě jenom přišlo málo pro mě, abych si našetřil nějaký budoucí ty vole svoje nemovitosti, nebo investice, nebo něco. The fuck? Vyprcholala, no. Nevím víc k tomu. Se na to kouknu taky, no. Když se jede drama. Jinak děkuju za 50 korun Wartamer, Imuko. Konec Agraelem plus vyjádření. Proč to má hodinu? Action is coming. Hlavně, že si těch 5 dní ignoroval a nic nenapsal ohledně timeoutů. Až když jsem začal řešit peníze, tak si se ozval, ale to vám Vojta neřekl. To je pravda. Že většinou ignoruje a nic neodepisuje, až když se řeší peníze, tak se ozve. To je pravda. Já to asi nemám, ty vole, mě můžete někdo zhrnout tu hodinu, jo, já pochybuju, že hodina jako musí... Tam táhá úplně všechnu špínu na Vojtěcha. To a přáním... A jo, takhle, vážený pane herný uživatel, je buď tě doucha, je tak laskavý, že vám poslal pár random Steam klíčů. Hezký, děkuji, počkej. Jeden z nich je nějaký divný, ale ok, fajn, děkuji moc, bestie, ne si to tam nechám někde. Daj to dvakrát spí a máš 30 minut. Jo, jenže já mám 8 minut, ale poslechneme si začátek a... Tak asi než začnám, tak abych si k tomu nějak vyjádřil. A když vždycky řekla nějaký věci, já k tomu dám nějaký svůj komentář, nejsem žádný streamer, nemám nastreamovat několik hodin denně, abych tedy, aby to bylo na takový úrovni jako Agrel, ale budu se snažit to nějak vysvětlit, každou tu jeho připomínku, kterou říkal. A jen takový informační video, aby každý viděl, jak to tak je z mý strany, z jeho strany, nějak z obou stran. Jen chci na začátek říct, že ty procenta mají svůj důvod, že těch 35% procent už nechtěl dávat, má to svůj důvod, který vysvětlím, až se k tomu dostaneme. Yeah. No, to jsou... Ale nebudeme chodit dlouho. Já to nedávám na tu vyšší rychlost, já tomu nerozumím, ty vyjadřovací schopnosti nejsou tak dobrý. Okolo horký kaše, protože vole, čím dřív bude nějaký statement, tím dřív to můžete klipnout, šipnout, uspokojit se a sklidnit se. Takže co se stalo, co se děje, kde momentálně jsme, jak to vypadá, co mě sere, co mě nesere, jak to vypadá, jak to nevypadá. A
Včera přišel na stream Wartamer, jo, někde asi ve 3 ráno, takže už jsem byl krapet vyšťavený samozřejmě, což ve 3 ráno u Resident Evil na hard většinou bejváte. A samozřejmě se dožadoval odpovědi, proč pouštím nějaký ty Guns N' Roses a takovýhle hlasitý jako songy, samozřejmě licencovaný během těch částí, kdy na něco reagují, čili na Tak abych tomu dal nějaký komentář, tak stačilo pouze mi napsat, že mi napíše třeba, nebo mi říct, že mi napíše odpoledne, nic víc jsem nechtěl, jakoby to je těžký během 9-hodinového streamu mi říct 2 slova, to je opravdu těžký, nic víc jsem nechtěl, jako nic víc, žádný to video předtím nemuselo být a chtěl jsem jenom tady to, nic víc jsem nechtěl prostě. On pak po streamu mu píšu, on jako tam vždycky změní ten title, tak on tam byl v chatu, jak já jsem mu napsal, to ignoroval a smazal mi ten klip, který jsem já dělal, který vlastně, jak jsem tam posílal ten donate. Což jako když má čas tady to dělat. Herdy, nedrž už píču! To je podívaná panečku, Vojta reaguje na to, jak reaguje Vartamer, který reaguje na Vojtu, který reaguje na Vartamera, Monka, HMM, začarovaný kruh, lulv, a co ty chceš si taky přidat reakci, aby bylo ještě víc reakcí? Já hlavně chci už do tohohle všeho vidět, ty vole, já vůbec do toho nevidím. Tak si myslím, že může říct aspoň 2 slova. On, myslím, že to je jako, že to snad udělali schválně, že on už ani, on v tom nechtěl pokračovat, jo. Protože to není možný. Aby vám ten člověk neodpověděl, to prostě nechápu. Kurva, teď na to taky budu reagovat, hele, jako já chcem žít do Vojtový kůže, představ si, že jemu píše strašně kurva moc lidí a on prostě není člověk, který by furt byl na Facebooku a vypisoval si tam s lidma, on je prostě člověk, který má YouTube kanál, na kterým prostě furt natáčí hry, to má stream, na kterým streamuje 10 hodin denně a super jako divím, že stíhá ještě tu přítelkyni, takže to, že ti devode píše, ale já ti klidně ukážu svůj Facebook, no vám ukážu svůj Facebook, jaký to mám já, jo? Jenom se kouknu. Jestli tady není něco... Tady není něco inkriminujícího, ale jako můžu vám ukázat už jenom své nezodpovědné zprávy ze dneška. Jo, tady tohle všechno jsou jenom konverzace, na které jsem neodpověděl, na které jsem odpověděl jsou samozřejmě pod tím. Ježíš, dobrý no. Za 20 let, co ti mám přátel, jak jsi bude psal tak dvakrát, výborně. Mě to vyjede, já to vykřížkuju. Jsi strašně moc lidí mi píše. Takže... Jo a Vojta je v tomhle ještě větší extrém, jako já... Jako mě píše, já odepisu strašně pomalu a z Vojty jsem úplně nasranej, protože on nejenom, že neodepíše, on si to zobrazí a pak se na tu konverzaci vysere. A to já si jako dovoluji si myslet, že třeba jsme na podobný úrovni, já ho beru třeba jako kámoši, ale stejně dostávám to taky se ho už několikrát huboval. Takže tohle je v branži naprosto normální. Částí, které většinou na intru, na meme review, taky ty části, které jsou ideální na vystřižení, daní do videa. Jo? Takže samozřejmě potom, v moment, kdy to tam je takhle nahlas, Wartamer to uploadne, je tam žlutý dolar, nejsou z toho Není tam žlutý dolar. Žlutý dolar je, pokud to video je nějak jako nevhodný. Žlutý dolar neznamená to, že když tam jako to vám... No. A je to rychlejší. Dlouho okolo horký kaše, protože vole, čím dřív bude nějaký. To je vyjádření Vojticha, za to nereaguje Wartamer. Já nevím. Já jsem takovej drama žabák, vole, abych se pak chtěl dívat na hodinu toho. Jak se tam dohadujou dva lidi o tom, jestli má pravdu jeden nebo druhej. Ohledně stříhání nějakých videí a peněz na YouTube, je to já radši půjdu hrát za Klínače a pak si to nechám od vás zhrnout.
Za chvíli to tady bude Vojta, který reaguje na Pavla, který reaguje na Opata, který reaguje na Wartimera, který reaguje na Vojtu, který reaguje na Pavla, který reaguje na Wartima, reagující na Pavla, který reaguje na reakcí. No, jasný, no, jako... Myslím, že každý se k tomu nemusí vyjádřit. Takže se to vůbec netýká. Takže já jdu za klínače. Hej, co opad 0-4, koukni se. Hej, opad... Na co se mám kouknout? Já vám říkám, že Dan všechno, co dělá, ať už je to, co je to, tak to dělá v afektu. Říkám vám, že zítra bude streamovat znova. I když teďka říká nějaký apokalyptický kecy o tom, že končí. Jsem si tím na 100% jistý. Po bitvě v Kaer Morhen, která nieomal zakončila se smrťou všech obrońców, Ciri začala myslet... Měl prostě víc procent z YouTube a Agraus mu to prostě nedal, bylo to 65%, Wartamera 35%, Agraus mu to chtěl zjišť na 75%, ale Agraus mu to prostě nedal, that's all. Aha. Tak jako ještě tam musí být nějaký další věci, ne? Jako to pochybuju, že to tam řeší hodinu. Já jsem myslel, že 2012 byl reakční, ale tak 2020 to trumfuje už teraz. Pavle, ale tebe se to týká, co když bude chtít Wartamer dělat pro tebe. Jak jsem říkal, nejsem ten člověk, který by chtěl jít hnedka po masu svého kamaráda, po tom, co se svou holkou rozejde. Ledvě, jak pošlo na dole? Zabiłam tylko dwie wiedźmy. Jedna uciekła z mojej... Wartamer to je natal, protože věděl, že budou prachy. Ej, šrak. Jo, takhle. To je frajer, ty vole.